Český královský institut slaví. Má totiž své druhé výročí. Již druhým rokem šíří osvětu o monarchii, ale také stojí u zrodu neskutečných kulturních událostí, jako byla například harmonie planet na Pražském hradě. Sešli jsme se společně třikrát u kulatých stolů, kde jsme s odborníky debatovali na téma monarchie, připravili jsme návrh novely ústavy, oslavili příchod Vánoc českou mší vánoční v Michnovo paláci a rok předtím na stejném místě s Adamem Mišíkem. A v neposlední řadě jsme poskytli finanční dar na rekonstrukci varhan v katedrále svatého Víta. Za dva roky působení toho Český královský institut stihl opravdu mnoho. A mnoho se ještě chystá. Buďte u toho s námi.